Tak česky, jo? Jasné. Když bychom Japonsky mohli taky mluvit, nicméně tady mám to štěstí, že u pana plukovníka v Písku, ne v Táboře, sedíme tady s prezidentem společnosti Františka Bendy z Tokia, magister Nobuaki Tanaka. A poprvé, co zavítal do Písku, taky po stopách Janáčka, trošku jinak, jako se spíš soustředí na toho Bendu. A už ho zveme taky na naší Moravu. Takže, do you want to say something for Slovácko TV? Why Bendy? Hornánsko, Hornánsko, říkají, Hornácko propagují TV. Hornánsko, ne. Hornácko. Žádné Slovácko, Hornánsko. Hornácko, yes. Jasné. Have you been to Hornácko? No, not yet. Not You yet, have been, sorry. you have not been to Moravia so Yeah. far. A tady máme Of course, silu. I would like to. He would Kruži, like to. a tady So, máme silu kružicovou slaninu. no? Okay, a další, he would like to go to Moravia one day? Yeah? One day or maybe in 2 months, In two 2 months months or 3 months even. because he has, so far he has been, zatím byl jen v Čechách, ale potom, co zažil tady pana magistra, pana inženýra, sorry, Vrbu, tak Mám rád, tolik titulů, že to je konec. no, Don Antonio, tak by taky rád se navštívil, jako podívat Hornánsko. na Moravu. Okay. Na Hornánsko. So, na zdraví. Na zdraví, kampaj, jak říkáme v Japonsku. Jo, a, no, a tady papucha. Papucha, papucha. A arigato gozaimasu. Pane plukovníku, něco nám řekněte. Ano, patistas. Pane plukovníku, něco nám řekněte. Řeknu to, že... I also like the shots. Jaký byl dnešní koncert? Jaký byl dnešní koncert v Písku? Jaký byl dnešní koncert v koncert? Písku byl vynikající, Nebyl na protože Písku, že? nebyl na Písku, jak to řekl, kdo to řekl? Janáček. Klasik, Janáček, Janáček, Ošepčíkovi. Byl v Ano, Písku, ale ne na a Písku. nebyl na Písku. It's a joke. He's a good sand. So the concert was in Písek, but not on Vždycky na sand. to ještě něco nemusím. No? You know the joke? That's the Anarchy joke. Že Ševčík did so much in Písek, but not on Písek. No, tak Já už to vypnu, protože jste jen odpověděl, to vypnu. Děkuji, já vám přeju.